Magdo. Chodím s Adamem. Jak líbá. Ukaž mi to. Vždycky si to přece ukazujem. Uj, ta ura je černá, vypadá jako děsná holka. Vždycky skoro u břehu. Bojíš se? No. Víš, že je to poprvé, co tě vidím se bát? Jak to myslíš? Aspoň nějaký mínus. Tomu nerozumím. Ty seš přece jinak strašně silná. Musíš bejt. Tátu nemáš? Máma ti nic nedovolí? Co? Jste děsně chudý? Co jsem ti udělala? Nic. Holky, co tam strašíte? Co jste mě taky? A hele, jak nás našel? Já jsem mu řekla, kde budeme. Co blbneš? Ty bez něj neuděláš ani krok? Já? Co? Tak... Ty už bez něj neuděláš ani krok? Zbláznila se! Tak co budete? Holky! Co blbneš? Nechte! Zbláznili nebo co? Počkejte! Studený kurva. Pojďte ven, nebo se utopíte! Tyjo, to je dobrý auto, to je tvoje Magdo? Tátic. Ale takhle v něm jít nemůžeme. Ráno něco má, ty sedačky by neuschly. Tak se svlíknem, ne? No, radši pojedu nahá v autě, než abych šla mokrá pěšky. Klidně. Počkej, počkej, co blbneš? U nás je policajti, to nejde. Řidičák mám? No tak...
přes líknem. Tak naserat, mládeži, naserat. Naserat. Teda, Magdo, ty seš ale zvíře. Já vím, kráva. Dobrý den, milí posluchači. Dobrý den, milí posluchači. Posloucháte Hvězdu, hovoří Hvězda. Vítáme vás v poslechu a začínáme hudbou. Počúvate Hvězdu, hovoří Hvězda. Vítáme vás v vypočúvaní a začínáme hudbou.